Dobrý den, dámy a pánové. Dneska vás tu vítá X-Dave. A dneska jsem se rozhodl natočit Agario. Sice jsem už o trochu větší level, ale to nikoho nemusí zajímat. Jdeme si pustit do hraní. A ještě bych vám chtěl říct, že kdybyste si chtěli zahrát tuhle tu hru, tak můžete. A já si nejdřív musím najít ještě něco jako party. Dobře. Tady to nelaguje, že laguje. Tak si dáme experimenta, bohužel. Sakra. Tak. Experimental. Tak, teďka by to mělo jít tak. A když tak jsem už byl někdy jednou v Titklanu, akorát, že mě pak vyhodili. A už mě tam teďka nepřijmou, teďka nevím proč, ale je to divný, proč mě vyhodil. Tak, nechte své oči na obzoru a dívejte se. Tak. Tady jdeme s ním tým. Sakra, jsem musel teďka vyrušit. Agario a já zrovna natáčím, hej. Tak, jestli chceš být ve videu, tak jestli chceš. Vieš čo? Co? Takže ma teraz natáčaš? No, bohužel ano. Bohužel jo, ano. A je to trochu divný. Aha. Zrovna se připlet tu nejmín vhodnou chvíli, ale. Sorry no. Ale dobrý. A čo natáčaš? Agario! Tak pojď hrať so mnou, ne? Tebe pořád ale nemůžu najít, víš. Tak Po mně! Ty vole, já jsem slavný. možno sa teraz najdeme. Já jsem na experimental. Aha. Tak skúsim, kto je prvý? Fail. To? Druhý je Saník. Saifa? Saník. Saník. U mňa druhý kým. Dobre, tak nič.Tus no. Tak jo. Tak teďka jsme to tak trochu vila. Hej. Tak jo, proč ne? Proč ne? Aspoň tady je nějaký žrádlo, takže se můžeme papkat. Když tak aspoň už pozdrav do videa, když už jsi tady. No, tam zdravím všetkých, no. To
to sama to bude pozerat. Když tak X-Dave se jmenuji já. Já? X-Dave. A jinak, Mamuškové, tak když tak někdy můžem udělat i Agario spolu, když mi dáte i svůj Skype, ale to je někdy. Je takový trochu trapný. A já bych potřeboval asi chvilku nějaký tým. A doufám, že se za mě nebude vydávat moc fejku, takže doufejme. Hele, tady ten se rozmaličkatil. Ne, tak tohle neberem. Ej, vole. Já jsem mám mohl sežrat. Vidíš, to můžem, tak půjdem potom daj like, hej, na like. Co? Půjdem potom daj like. OK. Když tak se jmenuji X-Dave Kysela, jo, tak když tak. Abys věděl jaký. Ještě A- něco tam povím. Ještě nevím, jak se teďka bude tohle jmenovat, no. Pak tam dám takhle jméno, dám tam takhle všechno. A pak. Já. Teď hlavně kouknu, jak to bude vypadat. Jestli ten bude takový hrozný nebo blbý. Komu dáme Bčku, ne? Proč ne? Tak jo, tak jeden chtěl se mnou dívat, ale tak trochu umřel. Ty zomry. Tak jo, tak to je. Půjdeme v tým, ne? Tým, ano. Jo, ha, tak tady ten mě chce zabít, ok. Měkkou lišku. Tak jo. Ale my jsme kojoti a zakousneme lišku. I když vím, že to tak není. Co ti to tam pořád pípá? Hej, Čo? pořád ti tam něco pípá. Uh, Vy, no, nevím čo. Oh. Remaining 5 minutes. Ok, tady se někdo tady na Foxyho, co nevíde. Lol. Tak, co bych měl ještě tak říct, ne? Budeš týmovat? Nebude týmovat, ok. Tak jo, tak bude. Že to bude fake, že mě budeš chtít sežrat. Nenechám prostě načepat. Teďka mě sní, že?
ještě ne. Dělej. Já jsem druhý. Jo. Já jsem 9. Jo. Only 1 minute remaining. A já jsem zemřel. Nezahrám Minecraft. Teďka ne, hej. Teďka natáčím a Já se to chvilku vypne, takže tam o chvilku půjdem. Mhm. Povedz mi to ještě raz. Jak se to Computer dělá. time is up. Co? Čau, čau, čau. Co? Kanál. Jo, o kanál X Dave Kysela. Tak, jo. Tak, to by mohlo být konec, tak.